Ahojte prizmeniaci, vítam vás pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli a takisto ak sledujete naše podcasty. Teším sa, že sme opäť spolu. Dnes sa budeme rozprávať o procesoch, dokumentoch, outsourcingu, fulfillmente. Sú témy, ktoré možno v e-commerce nie sú ešte úplne také zaužívané alebo bežné. Mojím hostom je Ondrej Holík. Dobrý deň. Pán Holík, vitajte. Pán Holík je riaditeľom spoločnosti Swisspoint, ktorá sa venuje práve týmto službám, o ktorých sa budeme dneska rozprávať. Tak možno na úvod, keby ste možno mohli trošku predstaviť vôbec vašu spoločnosť a čo robíte, alebo veľa sa tu rozprávame s hostiami o marketingu a o e-commerce ako takom a to, čo robíte vy, sú skôr ako keby tie na pozadí, tie backendové alebo tie backofficeové možno procesy, tak na úvod, keby ste trošku predstavili vlastne to, čo robíte. Takže naša spoločnosť Swisspoint pôsobí na trhu 17 let. Znají nás na Slovensku, ale v zahraničí spíš pod jménem Swisspost Solutions, protože jsme roky patřili pod mateřskou společnost Swisspost ve Švýcarsku. Máme velké mezinárodní zkušenosti. V minulosti naše mateřská společnost byla americká, takže máme zkušenosti z toho amerického stylu práce. Potom jsme patřili pod švýcarskou poštu. Takže máme i zkušenosti ze Švýcara a s tím způsobu práce. Za službách, na kterých jsme vlastně vyrostli, byly zejména back office outsourcing a digitalizace dokumentů, kde pracujeme zejména pro velké společnosti, pro zahraniční, ale teda i na Slovensku. A druhou takovou divizí, kterou máme, je fulfillment. Nebo zpracování objednávek, sdílený sklad, zpracování objednávek, expedice a zásilek ve jménu klienta. Takže to je to taková druhá divize, kterou se zabýváme. Naše společnost má v současné době 110 zaměstnanců, takže jsme dostatečně velicí a flexibilní. A myslím, že dokážeme uspokojit velké, střední i malé podniky. Mm-hmm. Pojďme se možná pozrieť na ty dokumenty. Alebo na tie procesy, používate skratku na webe, keď som si čítal BPO. Mm-hmm. Keby ste možno mohli povedať vlastne, čo to je a čo to obnáša všetko. Tak BPO je znamená business process outsourcing. Naše spoločnosť sa specializuje na back office outsourcing, co znamená outsourcing administratívnych činností, ktoré mají spoločnosti. Každá spoločnosť, menší, väčší, střední, má určitý back office administratívne oddelení. Takže pokud jde o zpracování objednávek, zpracování faktur, zákaznických zmluv a tak dále, ten business process outsourcing může probíhat v různých formách. Jednou formou je outsourcing jenom části nějakého procesu, například digitalizace dokumentů nebo vytěžování. A nebo to může být zkrátka, zastřešíme celý ten business proces, který ta společnost má, který se outsourcuje přímo k nám, jako například příjem faktur, vydávání faktur, různé předkontace, vytěžování dat, zadávání dat do systému klienta. A tento back office outsourcing se děje buď teda přímo na našich systémech, kdy klientovi dodáváme už hotové data, anebo jsme schopni pro lepší rozběh, anebo to záleží na preferenci klienta, že můžeme teda robit přímo na systémech klienta, tím pádem je to přenos aktivit k nám jedna k jedné, ale zkrátka náš systém práce, efektivita, s jakou pracujeme, dává toto smysl pro klienta, aby to k nám outsourcoval. Já se opýtám, lebo já si představím e-commerce taky velmi zaprvé jako sofistikovaný segment, možno onlineový, možno velmi automatizovaný. Mm-hmm. Čiže keby si možno trošku přiblížili, že aké možno typy klientov vůbec obsluhujete, alebo aké typy segmentov, že který, kedy, jako keby je, pre aké typy klientov je to vůbec vhodné tato služba? Mm-hmm. Ale pokud jde o ten business process back office outsourcing, tam jde spíše o střední a středně veliké společnosti, které teda už mají ty administrativy víc a musí řešit věci jako záložný personál a zkrátka je tam teda a musí řešit určitou volatilitu objemu a při zpracování dokumentů. A pokud jde o nějaké, z jakého sektoru, tam máme zejména klienty z pojišťovny, pak jsou to banky, ale může to být telekomunikační společnosti, různé zdravotnické instituce, máme aerolinky, robíme prevenzínky, takže v podstatě tam není určitý sektor vyhraněný, pro který bychom
dělali nebo chtěli dělat. Zkrátka tam je široká škála. Vyloženě tam záleží spíše od té velikosti toho podniku a kolik mají těch transakcí administrativních. Hmm. My sa bavíme teda, alebo sledujeme hlavne teda e-commerce klienti, alebo teda e-shopy a rôzne online firmy. V tomto segmente, možno pre aký, podľa vás veľkosť, teda možno e-shopu alebo veľkosť klienta vôbec, je vhodné začať uvažovať vôbec o nejakom outsourcingu, že kde podľa vás, z vašej skúsenosti prichádza nejaký ten moment, že vôbec majiteľ tej firmy zvažuje o takomto niečom? Tak pokud se jedná teda o ten back office, tam mluvíme spíš o nějakých stovkách dokumentů, než nějakých desítkách. Denně? V podstatě denně, ano. Kdy klient už, kdy vlastně ten ve firmě už cítí nějakým způsobem, že už potřebují další zaměstnance, aby toto zvládali, potřebují možná další softwary, potřebující možná nějaký řídící personál. Takže tam, pokud teda cítíš, tak v tomto momentě to má asi, má toto větší smysl, má začíná to mít smysl, pokud jde o teda ty administrativní činnosti. A čo to takto konkrétně může být, aby som si to vedel lepšie možno predstaviť? To znamená, že môžu to být nějaké vrátky tovar, nějaké reklamácie, alebo čo konkrétně, jaké typy tých procesov, teda typický klienti outsourcují z toho e-commerce? Máme teda klienty, které k nám outsourcují zpracování faktur, které teda dodavatelský faktur, které teda přichází k nám, je nějakým způsobem digitalizujeme, vytěžíme data, dáváme klientovi tyto data. Při zpracování vlastně objednávek, které teď se musí nějakým způsobem nahrát do systému klienta a nějakým způsobem vybavit. Jsou to různé zákaznické smlouvy, které k nám chodí, které my většinou taky digitalizujeme, které musíme ověřovat data z těchto zákaznických smluv, verifikovat je po formální a neformální stránce. Takže pak jde vybavování reklamací, například děláme pro Aerolinku, kde vybavujeme reklamace, takže to je... A samozřejmě mluvím teďka často o velkých podnicích, ale má to smysl pro střední podniky. Každá firma má faktury, má nějaké objednávky a tyto se musí nějakým způsobem zpracovat. Mm-hmm. To znamená, že dá se z vaší zkušenosti věci nějakou možnost počítat, že kolik dneska vůbec má stojí, já nevím, zpracování nějakého jedného dokumentu, ale prostě jako vůbec by se mal přistupit k tomu zamyslení se nad tím, teda, že či to řešit interně, alebo to outsourcovat, alebo... Tam je teda důležité spočítat si náklady, co mě stojí, například jeden ten dokument, musím brát v potaz, většina firem bere v potaz jenom ty personální náklady, řekne si kolikrát, když nebudu stíhat, vezmu si brigádníka, ale toho brigádníka, že jo, musí někdo řídit, takže potřebujete, že máte strávený čas ještě vlastně manažováním tady těchto lidí, kteří to dělají, pak si musíte vzít v potaz teda ty fixní náklady, musíte mít nějaký pronájom, vybavení, počítače, jo, energie, potřebujete mít nějaké softwary, takže to všechno přichází v úvahu a třeba teda si být vědom těchto nákladů i času s manažováním těchto lidí, s tím, že musíte mít vždycky nějaký backup. Pokud vám vypadne někdo v té administrativě, tak musíte mít nějaký backup. Takže tam toto všechno hraje roli a to jsou všechno nějaké dodatečné náklady a další starosti. A máte taky, to stojí váš čas, který věnujete těmto podružným činnostem, ale mohl byste ho věnovat rozvoji firmy. Takže to jsou takové náklady, s kterými každý hned nepočítá. A tyto si třeba uvědomit při rozmýšlení a zkusit si to dát zkrátka na papír, kolko mě stojí mesačně všechny tyto typy nákladů, od těch variabilních po ty fixní. Vlastně a potom si vypočítat, kolik mě vlastně to stojí, ten dokument. Přepočítám si na to počet dokumentů, které zpracuji, nebo počet transakcí, které udělám vlastně. A teda, když to porovnáte s tím vaším službami a tím ceníkom, teda, jako to většinou zvykne vycházet? Tak my, pokud je skutečně jenom málo těch dokumentů v té firmě, nějaké desítky, je toho málo, tak té administrativní není vela, to si ta firma zabezpečí sama. Ale pokud to teda už narůstá, tak tam se to vyplatí. Tam je důležitý aspekt taky to, že se vám přemění fixní náklady na variabilní. My dáváme transakční ceny za nějakou transakci, navrhneme s klientem, jaký proces nebo jakou část procesu se k nám bude outsourcovat a dáme vlastně cenu za tu danou transakci, takže vlastně vaše náklady krásně kopírují objem těch transakcí, které je za ten den, za ten měsíc.
a nemusí řešit nějakou volatilitu, nemusí řešit nějaké backupy a potom má tady ten komfort, že má nastavený cenu, má nastavené SLAčka a nemusí se starat, je to vybavené a může se věnovat svůj čas prodeji nebo rozvoji firmy a dostává jenom reporty, na základě kterých si všechno sleduje. A ste schopní napríklad pokryť takéto ako keby služby aj povedzme, že len v nejakých výslovne píkových obdobiach, typu proste vianočná sezóna, že potrebujeme len na 3 mesiace, viem, že tam bude extrémny nárast. A stojí tak trošku ako keby krátkodobo? Áno, máme rôzne typy klientu a dávajú nám rôzne typy jobu, ktoré teraz pracovávame. Samozrejme sme rádi, když ten deal je nejaký dlouhodobý. Samozrejme, pretože tam je nejaké, musíme tie lidi zaučiť, musíme nastaviť systém, aby to všetko fungovalo. I tam sa řeší samozrejme volatilita, ale je to možné. Zkrátka máme i klienty, ktorí chcú krátkodobie porešiť nejaký projekt, napríklad nějakou digitalizaci nebo něco, nebo potřebují během nějakého píku toto, s tímto vypomoc, takže i tak tímto způsobem dokážeme pomoct. Ještě se opýtám takovou věc, to mi napadá, taká možná taký právný pohled na to, lebo velmi veľa se tam osobných údajů a nějakého zdieľa. Toto je akým způsobem ošetrené mezi teda tým vašim klientům a vám? Ano, tak my pracujeme pro, jak jsem říkal, malé, střední, velké podniky. Máme aj veľa velkých podniků, jako jsou banky, pojišťovny, zdravotní instituce, kde vlastně ta ochrana těch osobních údajů je absolutně nutná. Teďka máme nový vlastně GDPR, ale musím podotknout, že my už roky vlastně fungujeme tady v tomto duchu zabezpečení a ochrany osobních údajů. Takže máme na to vypracované normy, máme ISO 27000, to je vlastně informační bezpečnost, která zabezpečuje, aby neunikly data během toho zpracování, i teda celá i budova. Zastřešuje to vlastně je to širokou škálu různých aspektů, které je potřeba k tomu zabezpečit, aby ta ochrana údajů byla vlastně, takže... Jasně. Dobre, poďme sa možno teraz trošku presunúť od tých procesov a dokumentov viacej k tej logistike. Teda to znamená, je tam tá vaša ďalšia divízia, ktorá sa venuje teda fulfillmentu, čo teda chápem ako outsourcing logistiky pre e-shopy. Tak možno nám povedzte teda viacej o tom, že aké to má možno výhody, pre aké typy klientov a segmenty je to vhodné a ako to teda funguje. Takže fulfillment asi víme, o čom sa bavíme. Pro jasnosť jenom zhrnu, že vlastne jde o nejaký sdílený sklad, kde vlastne máme tovar od rôznych klientů, ktorý si klient si u nás môže naskladniť tovar. My na denní bázi dostávame, sme napojení se systémem klienta přes API, dostávame objednávky, ktoré na denní bázi my spracováváme, skompletujeme, zabalíme a expedujeme klientovi. Takže toto je o fulfillment. Co se týče klientů. Samozřejmě, jako každá firma, jsme rádi, pokud ten počet objednávek je velký, protože tam je to samozřejmě úspora času a všechno nastavení, ty počáteční náklady na to nastavení toho procesu jsou nějaké zaškolení. Aká je podľa vás, pardon, že vám skáču na to, aká je podľa vás taká nejaká tá hranica, kedy to začne dávať vôbec zmysel sa tým zaoberať? Väčšinou máme, podľa skúsenosti je to kolem 200-300 objednávek mesačne. Pokud ten teda klient má, tak už má pro toho klienta smysl to outsourcovať k nám a my sme teda rádi, že pokud je to nejakých 10 za mesiac, není to pro toho klienta asi zajímavé a pro nás taky ne. Takže řekl bych tak 200-300 mesačne objednávek. Ale jsou firmy, které jsou malé, které mají nějaký plán, jsou růst. Snažíme se být v ústrety i teda menším, ale tak většinou kolem těch 200-300 objednávek měsíčně. Je to vhodné aj pre shopy, které dajme tomu mají velmi široký sortiment, to znamená mají dajme tomu tisícky položiek v ponuke, dá se to aj? Dá se to, samozřejmě toto je náročnější jak aj pro nás, pro toho klienta, kdy vlastně musíte, je tam více práce s tou přípravou. Máme klienty, které tady tohoto druhu, které prodávají jenom sanitární zboží, kde mají různá škála všelijakých trubek, spojovacích materiálů a všeho možného. Takže velkých, malých, takže toto má to smysl. I pro toho klienta samotného samozřejmě je toto velmi velice náročné, takže rád se toho zbaví, takže my si v tomto smyslu nevybíráme samozřejmě. Jednodušší je jako pro všechny, pro nás, pro klienta mít jeden druh typ dokumentu, který se zasílá a nemá velkou, není veľa returnou, ale
samozrejme nemôžeme si vybierať a snažíme sa slúžiť každému. Ale tá najväčšia efektivita z toho, čo chápem, je teda vtedy, keď dajme tomu je skôr menšia škála a veľký objem. Asi, presne tak, menšia škála, menej typov, produktov. Vlastne. Jasne. A ešte ma zaujíma taká vec, že keď teda ten shop to má u vás naskladené, vy to priamo teda posielate zákazníkom, ste schopní aj možno nejak tak marketingovo proste dodržať všetky nejaké tie, ten obal, čo sa týka možno, aby tu pôsobil naozaj na prvý pohľad, že to teda priamo ide od zákazníka. My sa snažíme teda byť v ústretí, opýtame sa klienta, co je jeho přání, jak by chtěl vlastne zabaliť krabičky a dokážeme, máme nejaké skúsenosti a môžeme dať rôzne štítky, rôzne polepy, aby to vypadalo více profesionálne, takže je to na diskusii s klientem, jak by si to přál a za jaké náklady, ale snažíme se být v tomto v ústretí a ponúknuť mu vlastně služby tady nějaké personalizace té zásilky. A teda, čo se týká potom samotného doručovania, vy teda máte nějakého jedného partnera, alebo robíte s viacerými prepravenými společnostmi? Máme viacero partnerských doručovacích společností. Vlastně pro danou zemi se snažíme používat minimálně dva. A snažíme se najít nějakou cestu jako velmi kvalitního a drahšího a potom nějakého, který teda není možná až tak kvalitní, ale zase ta cena je o něco lepší. Takže tady, ale určitá kvalita samozřejmě musí být u toho lacnějšího, to je samozřejmě, aby teda ten biznis fungoval. Jak víme, v dnešní době musí být všechno doručené rychle a spolehlivě na tom leží a běží každý e-shop, že je na reputaci a spokojenosti zákazníka. Mm-hmm. Takže je možno týmto spôsobom doručovať aj na nejaké odberné miesta, alebo nejaké, máte aj partnerov, ktorí... Máme kurierské služby, ktoré dávajú priamo na adresu a potom teda máme aj spoločnosti, ktoré dodávajú na rôzne odberné miesta, kde si je môžu vlastne ľudí vyzvednúť. Takže tam máme rozjednaný veľce širokou škálu týchto dopravných spoločností. A môžete prezradiť, či to je... Tak na Slovensku je to SPS, Select Parcel Services. Používáme poštu, snažíme na kontaktu se zásilkoňou. V Česku je to PPL. Robíme s firmou Pošta bez hranic, kteří mají do jižního východního bloku. Má dobře zabezpečené, záleží teda na kterých, do kterých zemí, ale to má velmi dobře ošetřené, co se týče toho dodání, toho zboží, ale důležité je taky ty vratky, které vlastně pokud se snažíme expandovat do zahraničí a nemáme zabezpečené to, aby byla nějaká adresa v tom zahraničí, kde se dá vrátit tovar, tak to nevypadá důvěrohodně, pokud to musí ten zákazník posílat přes hranice. Takže to je, třeba tato společnost je velice profesionální v tomto, takže každá společnost má něco a snažíme se to tak nakombinovat, aby bylo zákazník spokojený. A ten sklad alebo sklady máte fyzicky kde, ak teda to nie je tajné? Máme přímo v Bratislave, v Rači. Máme sklady, kde v areálu, kde máme svoje sklady, ale je tam možnosť dalšího růstu, takže tam máme, už zabíráme teda, tento rok jsme se rozrostli o naš, další dvě části skladu, takže jsme zatím jenom na tom jednom místě, ale říkám, tam jsou velké kapacity, které zatím se nám postačují a i pro další růst. A v prípade teda, že posielam do zahraničia, najmä tomu nejaké tie balkánske štáty alebo podobné, tam to potom funguje ako? Máte aj inde, ako vaša skupina sklady, alebo to už potom riešite prepravná spoločnosť všetko? Momentálne to riešime s tou prepravní spoločností, ktorá teda toto nám zatím dokáže dobre zabezpečiť i tu dopravu. Vlastne jezdí na jih a do tých Balkánov, často jezdí přímo. Pošta bez hranic je česká firma, ale jezdí každý den přes Bratislavu. Takže to se nám zatím takto daří efektivně, tak to zastřeší, co se týče ceny i teda nějak času nebo kolik to zabere pro dodání, jednotlivé zásilky. A koľko aktuálně teda, ak to není tajné, tak se pretečí cez vás zásilok, čo se týká toho fulfillmentu? Momentálně, pokud jsme v takové normální, pokud není nějaký pík, je to 2 až 3 000 objednávek denně. Pokud to ty Vánoce, tak tam to skutečně roste na dvojnásobek, na 5-6 tisíc, 5-6 tisíc denně. Zatiaľ zvládate Vianoce? Zatím to zvládáme, jako my jsme historicky, máme 110 zaměstnanců, takže historicky
Naše služby sú vždycky veľmi na veľmi krátkých SLAčkách. Spracováme, jak som říkal, ten fulfillment aj ten back office. U toho back officeu tam mluvíme o SLAčkách, ktoré sú třeba hodinu od príjmu nejakých dokumentů, šeků, musíme do hodiny to udělat. Takže naše síla je v tom, že sme dostatečne velící, aby sme byli flexibilní, máme takový systém zaučení těch lidí na různé úkony. Sme tak nastavení trochu industriálně, možná jiná než jiná firma. Nemáme nastavené jednotlivá oddělení podle typu práce, který se dělá, ne přímo podle klienta, a lidi jsou pravděpodobně zaškolováni na různé klienty, takže to nám umožní to, že se dokážeme flexibilně zastřešit nějaké ty píky a máme s tím 17-leté zkušenosti. Jasně, a ještě k tomu fulfillmentu, trošku taky ten finanční pohled nákladový tam má. Ako vám to väčšinou tak vychádza, keď si to nejakí klienti prepočítavajú, keď využívajú napriamo teda majú nejaký vlastný sklad? Je to teda skôr o tom komforte, alebo je tam naozaj finančná úspora v tom? Myslím si, že tam finančná, je tam prvé, co se týče finančného aspektu, je tam přeměna fixních nákladů na variabilné, což je dost důležitá věc, navíc když máte nějakou volatilitu. Z pohledu cash flow a z pohledu, ano, vlastně vám, ano. Jak jsem zmiňoval, většinou to bývá těch 200-300 objednávek měsíčně, kdy to začíná být význam. Tam je důležité, aby si ta firma spočítala teda ty náklady za tu jednu zásilku. Jde o náklady to in-house logistiky, kde je třeba brát v potaz prenájom skladu, vybavení skladu, potřebujete nějaký software pro manažování skladu, pro tyto objednávky, potřebujete nějaký řídící personál, potřebujete personál, který vám to robí. Toto třeba všechno brát v úvahu, toto si spočítat a potom si spočítat teda ty náklady na tu dopravu. A pokud máte toto všechno dohromady, spočítáte si na jednu zásilku, zjistíte náklady na zásilku. A tím, že my máme tyto věci velmi automatizované, tak ta finanční úspora tam je, i co se týče vytíženosti personálu. U nás je vytíženost personálu pracovníků, kteří zpracovávají objednávky 95%. Normálních firm je to tak 60%. Takže i tady je, si myslím, že je ta finanční úspora. A potom důležité si teda samozřejmě zvážit svůj vlastní čas. Pokud mám podružné činnosti v dané společnosti, a příliš jsem s nima zahrnut, tak nezbývá mi čas na nějaký rozvoj, na rozmýšlání, jak teda rozvinout svůj biznis, jak více prodávat, jak expandovat do zahraničí, takže to jsou teda jedny ty finanční a druhé teda ty aspekt toho času, toho vlastního času a napredování té firmy. Mm-hmm. Jasne. Možno sa spýtam, keď vás osloví nejaký teda potenciálny klient, ktorý by mal záujem dozvedieť sa viacej, ako prebieha celý ten proces možno toho oťukávania a prípadne nejaké tie kalkulácie, že ako tie spolupráce fungujú? My máme nejaký kvázi dotazník, kde máme rôzne otázky na klienta, teda aké sú destinácie, kam chce zasílat tovar, jaký má tovar, kolik druhů tovaru má, pokud jsou nějaké speciální požadavky na skladování toho tovaru. A potom samozřejmě jeho objemy, toto si všechno dáme dohromady a kolik chce vlastně uskladnit u nás tovaru. A potom mu dáme vlastně i cenu za uskladění a cenu za zpracování objednávky, teda to balení, kompletaci, a potom za tu dopravu. Takže tam se to nastavuje podle těchto aspektů, ale v podstatě je to jedna, možná ani ne až čtvorka, co potřebujeme vědět, a podle toho velice rychle, flexibilně dokážeme nastavit cenu. Jasně. Čiže potom jsou nějaké negociace. Potom jsou negociace, jestli to má smysl, jaké jsou výhody, jaké jsou nevýhody. Po všeobecnosti, aké jsou možno také rozdíly mezi těmito fulfillment dodávatelmi, nazvem to, alebo teda partnermi, podle čeho vlastně podle vás by se mal ten majitel toho e-shopu rozhodovat při výběru? Tak tam určitě hraje roli ta nějaká ta zkušenost a ta historie té firmy. Pokud má ty zkušenosti, má i dostatečně technický software robě vybavená, má automatizované procesy, je dostatečně velká, aby dokázala vlastně pokryt tady tu volatilitu a tady tyto píky, to je myslím si dost důležitý aspekt, zvlášť u těch, když potom při tom predají, ta sezónnost je tam dost vysoká, takže ta firma musí být dostatečně veliká, aby byla dostatečně pružná a i by v těch
hej, aby v tom nárostu, v té sezónnosti dokázal si udržet tu kvalitu. Takže myslím si, že to jsou takové hlavní aspekty, no, k čemu se dá přihlížet samozřejmě. Potom i velká firma, pokud má veľa zásilu, dokáže, má lepší ceny na obalová materia, má lepší ceny na dopravu, takže tady takže říkám, ty referencie, velikost firmy, ta historie, tak technická vybavenost té firmy. A cena. Cena, samozřejmě, určitě. Jasně. Dobré, ještě už se blížíme pomaličky k závěru, možno se opýtám, taká vaša zkušenost vůbec, ten outsourcing jako téma, je to slovenské, české e-shopy, je to něco, co už nějak, by som povedala, sa dostalo viac do povedomia, lebo mám, aspoň moja taká skúsenosť za tých nejakých 13 rokov v e-commerce je taká, že skôr, aspoň na Slovensku, neviem, jak v Česku, taká tendencia, ako keby všetko si robiť sám a spôsobom veľakrát si práve ani nevedia možno úplne spočítať dobre tie náklady a ten čas a ako sa to podľa vás vyvíja v čase táto nejaká ten mindset tých majiteľov? Ja myslím si, že áno, my sme tak historicky, nebo Slovensko a tady tento región sme trochu takovém ve vleku těch zemích, jako je například UK nebo Amerika, kde ten outsourcing vyloženě lidi nebo firmy berou jako velmi dobrou věc, jako štandard. Tady na to vlastně lidi přicházejí trošku pomalejc, ale žijeme teďka ale v mezinárodním prostředí, takže si to uvědomují jenom třeba mám nějaký e-shop, prodávám v Česku, potom chci jít do zahraničí, už začíná mít větší problémy třeba při té dopravě, no, při těch vratkách, při tom čase dodání. Takže tam, pokud si expandovat, pokud si růst, tak si uvědomím vlastně, že potřebuji nějakého partnera, který dokáže vlastně zabezpečit i v zahraničí, má zkušenosti z těch různých trhů. Takže tam si myslím, že ty firmy často potom uvědomí, že už to nestačí. Ten slovenský trh je docela malý, takže pokud jsou růst, co i do zahraničí a tam podle mě dost často už cítí, že ten partner je pro ně důležitý. Super. Dobre, posledná otázka na záver. Čo by ste možno poradili takým majiteľom e-shopov, slovenským, českým, keď rozmýšľajú nad tým, ako možno byť viac nákladov efektívny, možno chcú rýchlo rásť, eliminovať nejaké problémy, tak také nejaké, z vašich skúseností nejaké také konkrétne odporúčania, povedzme 3. Dobre, tak treba si zvážiť, jak som zmiňoval tie náklady, treba si mieť pořád toto na pamäti a zvažovať si, dajme tomu ich, chci teda jít do dalších skladů, chci investovat do nějakého softwaru, budu potřebovat nějaký IT, který mi toto zabezpečí. Takže to vám třeba si být vědom tady těchto nákladů a rozmýšlet teda, jestli to má ekonomický smysl nebo ne, potom, jak jsem zmiňoval, ten přepočet na tu zásilku. Takže třeba myslet teda na ty náklady a potom mě přehled o tom, co vlastně ty fulfillmentové firmy, jaké mají ceny a vyplatí se mi to nebo se mi to nevyplatí. Potom dál samozřejmě brát potaz ten svůj čas pro rozvoj firmy vlastně. Tam tím, že se budu se snažit zastřešit tyto podružné věci, uniká mi můj čas pro rozvoj firmy. No a potom, jak jsem zmiňoval, ta efektivnost. Toto zahraničí si myslím, že to je dost důležité. Přitom myslet, že ten partner si myslím, že je velmi důležitý, když si teda do zahraničí, že tam už tam je efekt, tam je ta kvalita i ty náklady jsou potom vyšší. Ešte predsa mi napadla jedna otázka, praktická. E-shopy dneska bežia na rôznych platformách, to znamená, majú nejaké námieru e-shopy, majú nejaké open source riešenia, majú nejaké krabicové riešenia. V prípade či už fulfillmentu, alebo teda toho business processingu, tak ako náročné je vôbec sa nejakým spôsobom s vami prepojiť? Ja myslím si, že tam to funguje veľce rýchle. My máme nejaký portál, my máme přes API, môžeme sa spojiť s klientom, a nebo může to být ze zpočátku jenom nějaká jednoduchá forma spolupráce, kde se posílají nějaké CSVčka s objednávkama, které se k nám importují. Takže my by tomto flexibilní, máme náš IT tým, takže tyto věci probíhají velmi rychle, si myslím. Pak už jde jenom o to nastavit si tyto věci a z pravidla do 3 týdnů tady tyto věci běží a můžeme spolupracovat. To znamená, týka sa to aj vyslovene krabicových riešení, ktoré sú predsa trošku limitované v tých napojeniach, viete, aj nejaký shop teda napojiť, alebo nie? Áno, vlastne všetko Shopify, tieto veci máme, môžeme napojiť na náš systém, toto máme. Takže nezávisí to od platformy, že nie je nejaké obmedzenie, že teraz... Není.
Dobre, pán Holík, ďakujem pekne, že ste prišli za tieto informácie. Ja verím, že pre vás, ktorí chcete rád a nejakým spôsobom expandovať, to bude zaujímavé. Takže ďakujem vám a takisto ďakujem teda vám, že ste nás sledovali. Ak by ste mali nejaké ďalšie otázky alebo záujem teda o viacej informácií alebo možno porovnať si tie vaše náklady s možnosťou outsourcingu, budem radi, keď sa ozviete či už mne alebo pánovi Holíkovi. Určite necháme vám kontakty. Takže pekný deň a majte sa pekne. Do počutia, na videnie.